Takže čus lidi, zdravím vás Makey a dnes jsem chtěl udělat recenzi vlastně takový zkoušky Powerballu. Nebo jak se to jmenuje? Čekat. Jo, Powerball. Takže je to od značky Worker. A tady to je takový už ten pokročilý, tady má i takový ten počítač těch otáček a tak, a já mám zatím tento Worker. No a byl tam takovýhle provázek. Vlastně v tom kolečku je takováhle díra. Dírka a do toho vlastně takhle zasunete ten jehošmarja. Zasunete takhle ten provázek a takhle si to podržíte a potom už jenom takhle vlastně jedete a namotáte si to na to, abyste to, tak super, tam to vypadlo zrovna, a nebo můžete i rukou, kdo to umí rukou. Tak, už to namotáváme, už to bude. Dobrý, takže můžeme začít. Jak už jsem říkal, prostě ještě s tím nějak neumím udělat úplně tu obří rychlost. Tak ale můžeme to zkoušet, takže 3, 2, 1. No tak to se nepovedlo, on tam byl zase povolený. Pane bože, tak já to zkusím takhle vozem. Tak to možná je lepší. Takže už si to musíme tak malinko roztáčet. Jsem to trošku roztlačil. Podívejte, jak to točí. Tak z této videa už bude asi konec, takže se mějte a určitě si taky zkuste koupit Powerball, moc nestál. Tak teda konec dílu. Tak ahoj. Komu se video líbilo, dejte like, komu ne dislike a určitě odebírejte. Ahoj.